Ahoj, děti! Probíráme stranu nadepsanou o prázdný kruh a pustíme se do druhého cvičení. Já si myslím, že tohle cvičení byste mohli zvládnout zcela samostatně, takže si prosím přečtěte zadání, přerušte video a samostatně celé cvičení vypracujte. Potom, až to budete mít hotové, tak si video znova pustíte. Porovnáme řešení. Jo, a prosím vás, ještě si připravte tabulku se stíracím fixem. Budete ji ještě potřebovat, ano? Tak se dejte do práce. Přerušte video. Výborně, děkuji. Hotovo, takže co jste udělali na začátku? Nejdříve jste si přečetli zadání. Říkej, a vyber. Takže jste si řekli, že budete vyhledávat slova, která začínají písmenem o. A nejdřív jste si představili všechny obrázky. Takže je tady ovce, okno, tohle je pampeliška, nebo taky smetánka lékařská, dobře. Oko, Veverka okurka. A teď jste vybírali. Ovečka o. Správně. Vybereme. Okno o. Také. Pampeliška nebo smetánka. Tak to ne. Tam žádné o na začátku. Není. Oko. Ano. O. Veverka. N -n -n. Takže veverku u té oranžové šipky nevybírám a u zelené šipky okurka, o. Tak, takhle jsem to vyřešil já. Jestli to máte třeba malinko jinak, tak prosím někomu dospělému, odůvodněte, proč jste to udělali jinak. Já si tady nad tímhletím trvám. Veverka na začátku v, to ne, a pampeliška p, tak. Připravili jste si tabulku, tak se podíváme na interaktivní cvičení. Tak a teďka si řekněte, co je tady na obrázku, a vyberte písmeno, kterým to začíná, a napište ho na tabulku a ukažte mi to. Výborně, takže lodička l. Děkuji za pomoc. Jedeme dál. Tak podívejte se. Vyberte, anebo pokud to tak rychle nestíháte, jenom mi to písmeno ukažte. Mhm, děkuji. Tak někdo to stačil napsat. Stůl s. Tak. Okurka. O. Motil. Jenom první písmeno stačí. M. smažte, pokud to píšete. Mrak. M. Okno. O. Oko. Tak to jste nemuseli ani mazat. O. Listy. L někdo ta písmena píše takhle do řádku. To je taky, ani to nemaže, jenom přidává další. Taky dobrý nápad. Most M. Ovce nebo ovečka. O, výborně. Tak fajn, procvičili jsme si O jako první písmeno. Slov a procvičili jsme si i jiná slova, u kterých umíme určit první písmeno.